Dobrý večer. Já musím říct, že byť jsme se na to připravovali, protože už se nám to tady stalo několikrát, tak jsme do toho zápasu špatně vstoupili a vlastně tak trošku jsme určili ten ráz toho utkání, že jsme vlastně na Slavii prohrávali už ve třetí minutě. Není to úplně potom jednoduchý tady hrát. Nicméně si myslím, že v tom začátku hlavně nám chybělo to, že nebo ten rozdíl třeba mezi prvním a druhým poločasem byl, že ten první poločas nám některý hráči prostě nehráli, měli přílišný respekt, jakoby Dan Mareček, od útočníka, od Venci se to odráželo prostě a samozřejmě, když ty hráči nám potom vypadnou z kombinace nebo vypadnou nám z obrané fáze, nejsou někde v těch prostorech, tak potom jsou z toho problémy a my jsme už první poločas vlastně nedotáhli spoustu akcí, i když jsme třeba přes křídelní prostory se tam dostávali, tak jsme nebyli v tomhle tom přesní a vlastně toho zakončení bylo minimálně. Nicméně si myslím, že jsme dobře vstoupili do druhého poločasu a že do 60. vlastně než odešel Milan Petržela, tak si myslím, že opravdu tam byly takové tři příležitosti z toho 1000% Jurečkou, to se prostě musí proměnit. Jakoby. Já tohle to prostě beru jako hrubou chybu, když dělá obránce nějaký kicks a tohle to tak prostě tohle to musí skončit brankou. Jo, to kor na Slavii, vlastně když si vypracujete takovéhle šance a nejste produktivní, tak jako nejsme produktivní, vlastně v každém zápase s tím máme problémy, ale tady na té Slavii to platí jako dvojnásob, takže to si myslím, že do té 65. minuty jsme mohli ten stav změnit, mohli jsme vyrovnat. Pak samozřejmě myslím si, že další faktor byl střídání a to, že my přece jenom, když odešel třeba ten Milan, tak už jsme tam neměli takovou kvalitu, ať už to byl Michal Tomiš nebo to, tak nemyslím si, že by ten zápas, do toho zápasu vstoupili úplně dobře a na druhou stranu Slavia tam poslala vlastně dva hráče, kteří ten zápas rozhodli, Stančius a Tecel, že jo, který vlastně se podíleli na ty druhé brance, takže pak si myslím, že jsme měli takovou hluchou pasáž vlastně, že se to střídalo. No a pak až jsme měli ten závěr vlastně, kde jsme teda dali branku a myslím, že tam byla ještě další šance vlastně Sáďou, takže bohužel jsme ji zase neproměnili a proto to utkání skončilo 2-1, protože Slavia byla v tomhle tom produktivnější. Tomáš Petr, Český rozhlas, dobrý den. Já se chci zeptat, vy jste tady mluvil o respektu nějakým, Slovácko na Slavii nedalo 5 let gól. Řešili jste tohle třeba nějak speciálně? Ne, že bychom to úplně řešili, že bychom to, ale samozřejmě jsme se upozorňovali na to, že na Slavii je důležitý vlastně těch prvních 15-20 minut vlastně nedostat tu branku. A bohužel jako na schvál prostě, tak zase tu branku dostaneme. Takže, ale věděli jsme tohleto, věděli jsme, já jsem věděl i, že vlastně poslední utkání, co jsme tady hráli, tak jsme udělali ve druhé minutě penaltu, takže vlastně jakoby jsme upozorňovali na to, aby ten začátek takovýhle nebyl, ale víte co, jakoby třeba Dan Mareček takovýhle zápas vlastně před takovouhle kulisou hraje vlastně poprvé v životě, takže nějakým způsobem asi mu ta nervozita trošku ty nohy svazovala, to prostě to fotbal je, ale musí si potom uvědomit, že to má vliv na výkon toho mužstva, protože ten náš výkon je založený na týmovosti vlastně a na všech hráčích a v momentě, kdy to někdo jakoby nehraje nebo se schovává a tohleto, tak samozřejmě potom nejsme tolik hratelní a ztrácíme balony a dáváme tím vodu na mlýn vlastně tomu soupeři, takže je to důležitý vlastně, aby se do toho ať už do obrany nebo útoční fáze zapojili všichni hráči. Dobrý večer, ahoj Martine, já bych se chtěl zeptat na to, jestli bys mohl vysvětlit vlastně, čím jste se dostali do toho zápasu v té poslední fázi, kdy jste snížili a pak jste měli ještě jednu velmi dobrou šanci, to šlo kousíček od tyče, vlastně ta hlavička navrátila. Jestli vám třeba i trochu pomohlo to střídání Laca Takáče, který vlastně vypadl z obrany Slavie a nebyl při těch hlavách. Díky. Myslím si, že ať už to byl třeba u té situace, tam udělal i dobrou práci Šáša, ale mohlo to být i střídání Laca vlastně, že tam chyběl třeba větší hráč, vyšší jakoby na tu situaci a tam jsme to vyřešili velice dobře, ale zase, jak jsem říkal vlastně, že nám nepomohli útočníci, ať už to byl vlastně Venca Jurečka nebo potom Vechy, tak v podstatě to byl zase jeden z útoků, kdy nám konečně ten útočník první balon zakryl, jo? A to nám prostě hrozně v té prvním rozvoji té akce pomohlo, takže myslím si, že to bylo jakoby ať už střídáním naším, anebo možná i střídáním vlastně toho Laca Takáče. Ještě si můžu zeptat konkrétně na Filipa Vechetu, jestli se nepletu, tak mu končí smlouva, budete nějak iniciovat to, aby ji prodloužil, nebo jaký je teďka jeho postoj vlastně k tomu, k té budoucnosti ve Slovácku? Díky.
Tak já myslím, že už se o tom jedná, že už jakoby, anebo že už dokonce prodloužil, to nevím, nechci jakoby nějak dávat nějaký dezinformace, ale samozřejmě tak je to mladý kluk, teď jsme ho měli na 19, ale vidíme, že do těch zápasů ještě potřebuje právě tu zkušenost v tomhletom, aby využil vlastně ty své postavy, podržel ten balón a ať už to byl, jak říkám, Venca nebo von, tak prostě ty balony se nám odrážely vlastně do prostoru, kde jsme ani nebyli my, ani vlastně jo, nikdo, takže sbíral to soupeř a to samozřejmě pro tu naši hru nebylo dobrý.